Vážený kutilský mechanik, v tomto videu vám ukážu, jak zadat kód rádia vašeho vozu Renault Trafic, který je konstrukčně shodný s vozy Opel Vivaro a Nissan Primastar, pokud jste například vyměnili baterii, a jak kód zjistíte, pokud jste si ho nezapsali. Na internetu existuje řada poskytovatelů, ale buď nemají dobrou pověst, nebo si účtují peníze. Ukážu vám 100% bezpečnou, rychlou a bezplatnou alternativu. Ukážu vám také, jak nastavit čas, protože u těchto vozů to není tak intuitivní jako u jiných výrobců. Dobře, jakmile znáte kód, zapněte rádio a zadejte kód do rádia stisknutím tlačítek 1, 2, 3 a 4. V případě, že se vám to nelíbí, můžete se obrátit na rádio. To tlačítka odpovídají 4 číslicím kódu. Tlačítka s čísly stiskněte opakovaně, dokud není příslušná číslice správná. Poté potvrďte dlouhým stiskem číselného tlačítka 6. Kód by měl být uveden na jedné z prvních stran servisní a záruční knížky s ostatními údaji o vozidle. Pokud již tato brožura není k dispozici nebo se uvedený kód neshoduje s kódem zařízení, je třeba získat druhý, takzvaný bezpečnostní kód, podle kterého pak určíte kód rádia, který je třeba zadat. Před odpojením akumulátoru to je. Pokud je rádio stále funkční, můžete bezpečnostní kód vyčíst současným stisknutím číselných tlačítek 1 a 6. V mém případě by to bylo V893. Tento kód je také napsán na boku rádia. Pokud je rádio již uzamčeno, můžete pomocí silného drátu uvolnit přídržné svorky v těchto 4 otvorech a rádio vytáhnout dopředu. Jedná se o bezpečnostní kód. Nyní musíte tento bezpečnostní kód převést na rádiový kód. Jak již bylo zmíněno, existují různé způsoby, jak to provést. Většina dalších videí zde na YouTube nebo na internetových fórech doporučuje webové stránky nebo aplikace, které tuto službu nabízejí. Pokud se však podíváme na to, jak zde moje antivirová ochrana hodnotí webové stránky, pak vidíte, že je třeba zachovávat určitou opatrnost a dokonce i na webové stránce, která zde byla původně hodnocena zeleně, se mi při vstupu na webovou stránku zobrazilo varování o škodlivém požadavku na doménu. Aplikace považuji za téměř ještě kritičtější, protože je nutné je stáhnout do chytrého telefonu. Pak musíte vždy přijímat nejrůznější věci a tak dále. Ale po chvíli hledání jsem tady našel jednoho dobráka, Srena Bruna, který naštěstí nahrál seznam se všemi bezpečnostními kódy. Vše zdarma a bez otravného čekání. Je to také 100% bezpečné, protože se jedná o video na YouTube. Skvělé, že? Myslím, že jsme si za to se Srenem každý vysloužili like a předplatné. Samozřejmě nemohu zaručit správnost seznamu, ale můj kód byl správný, tak mi prosím dejte vědět, jestli je správný i ten váš. A zanechte Srenovi také pěkný komentář. Po zadání kódu a opětovném odemčení rádia můžete nastavit správný čas. Za tímto účelem zapněte zapalování. Nyní stiskněte levé horní tlačítko na ovládací pásce na volantu, dokud nezačnou blikat hodiny. Nyní pomocí tlačítek zvýšení a snížení hlasitosti nastavte správný čas. Potvrďte opět levým horním tlačítkem, poté začnou blikat minuty. Opět pomocí tlačítek pro zvýšení a snížení hlasitosti nastavte správný čas. Nakonec opět potvrďte levým horním tlačítkem. Skvělé, nyní jste nastavili správný čas. Uvidíme se nejpozději za půl roku, až budete muset zase přepnout na letní nebo zimní čas smějící se smajlík. Alespoň pokud máte stejný problém si tuto kombinaci kláves zapamatovat jako já. Že nejlépe si video hned uložte do oblíbených, abyste ho mohli znovu najít, jako malé poděkování mi nechte odběr a like a pokud vám ještě něco není jasné nebo máte konkrétní dotazy, napište je do komentářů. Uvidíme se příště, ahoj.